Historie českého zločinu. Díl 6. Oběti strýčka Huberta. Případ masového vraha podle spisovatele a publicisty Emila Hrušky. Komunisté znají sílu pravdy a vědí, že bojují za správnou věc. Jsou však ještě občané, kteří myslí jinak. Soudruh Stalin však nyní ukázal neomylnou cestu všemu lidstvu k světlým zítřkům. Milá teto. Piš. Říkám ti piš. Ne. Tak dělej. Milá teto. Koukej psát, nebo uvidíš. Milá teto. A co dál? Mám se dobře, pozdrav z Bavorska. A kde je děda a teta? Děvenko, buď ráda, že jsi ještě naživu. Dne 20. července 1951 byla v pískovně u obce Sence nalezena mrtvola ženy. Tělo leželo v hloubce 25 cm. Kolem krku dvakrát obtočená šňůra o síle 5 mm. Z ústní dutiny vyčnívá kapesník. Předpokládaný čas úmrtí zhruba před 3 měsíci. To už je třetí nález těla v kraji. Loni v říjnu nás volali k požáru hájovny Stoch u Mariánských lázní. Na spáleništi byla nalezena první mrtvola, taky žena. Letos v březnu schořela druhá hájovna, Lipovka severně od Plzně, a v ní další tělo. Hodně ohořelé, tentokrát muž. Nemyslím, že je to souvislost. Ty dvě hájovny snad, ale tohle může být něco jiného. Alespoň máme dvě zlaté korunky mrtvé z pískovny. Je možné, že nějaký zubař pozná svou práci. Zatím neznáme totožnost u žádného z těch mrtvých. Je nutno osvětlit všem občanům úlohu zrádné emigrace. Ze strachu před vlastním lidem utíkají někteří buržoazně smýšlející jedinci přes hranice k nepříteli. Náš lid se však ještě pevněji semkne do fronty pokroku a míru. Konečně stopa. Ty zlaté korunky poznal jeden zubař z Plzně. Docela nedávno je prý dělal speciální metodou, které se říká akolitová inlay. To si dnes může dovolit málo kdo. Pacientkou, pro kterou je zhotovil, byla Renata Balejová, narozená 1. ledna 1920. Svobodná, pracovala jako fotografka v Plzni. Renatka? No, já nevím, já už jsem jí dlouho neviděla. Víte, ona měla ráda společnost a občas prostě mizela a zase se objevovala. Já jsem její vzdálená teta a tak neměla důvod se mi moc svěřovat. Ale fakt je, že teď už je pryč nějak dlouho. Je už pryč 4 měsíce, paní Kiliánová. No dobře, tak já vám to teda řeknu. Chtěli s tátou odejít. Tak jak to lidi dělávají, tak jak utíkají za hranice, prostě zmizeli. Ona i její táta, říká se, že Renatka už prý má fotoateliér někde ve Frankfurtu. Obávám se, že máte, paní Kiliánová, špatné informace. Tělo Renaty Balejové bylo minulý týden nalezeno v pískovně u Sence. Ježišmarja, Renatka, to není možný. No jo, ale kde je potom její táta? Ale hlavně, kde je Danuška? Danuška? Balejová 12letá vnučka a Renatina neteř měla odjet s nimi. Budeme sice dělat všechno pro to, abyste neměla problém, ale otázka je, jestli to projde. Byly vám totiž známy informace o pravděpodobném záměru 3 osob nezákonně přejít naši státní hranici a nenahlásili jste to.
Za to dneska chodí lidi sedět. A na dlouho. Jak asi víte, kriminologové dávají každý kriminální čin do kontextu doby, tedy podmínek společenských, politických, ekonomických a jiných. Od února roku 1948 docházelo v Československu k vyvlastňování majetku, probíhaly politické procesy se svými oběťmi. A příznačné pro tu dobu bylo, že tisíce lidí opustili nebo chtěli opustit republiku směrem na západ. Toho samozřejmě okamžitě využívali převaděči přes hranice, ať už bylo jejich jednání zjištěné či vedené jinými pohnutkami. A v této době, konkrétně v létě roku 1951, byla nalezena mrtvá Renáta Balejová, od které se pak začal odvíjet případ sériového vraha Huberta Pilčíka. K Pilčíkovi se kriminálka dostala poměrně pozdě, v době, kdy jeho bestiální skutky měly několik obětí. Tehdy neexistoval přehled o lidech, kteří uprchli na západ, žádné statistiky se nevedly. Nezvěstné osoby mohly být pokládány za uprchlíky a pátrání po nich bylo povrchní, pokud k němu vůbec došlo. Až do onoho léta roku 1951 policie netušila, že kdo si z převaděčů na západě Čech uprchlíky vraždí. Naznačovali to ale nálezy mrtvých těl v opuštěných hájovnách. Na podzim 1950 to bylo u Mariánských lázní, v březnu 1951 u obce Nekmíř, severně od Plzně. Vyšetřováním vraždy Renáty Balejové byl pověřen zkušený a pečlivý plzeňský kriminalista Jan Znamenáček, který sloužil u policie už za první republiky. Kdyby to ti příbuzní nahlásili, mohla Balejová možná ještě žít. Asi by byla odsouzená, ale nebyla by mrtvá. A co když s tátou vůbec utéct nechtěli? Víme přece, co dělá Šeptanda. Teď se to tu říká o každým druhým, když neprovolává hesla a nepodpisuje petice. Za hranice už za poslední 3 roky uteklo přes 200 tisíc lidí. I to je možné. Ale v každém případě pohřešujeme Emanuela Baleje, Renatina otce a jeho vnučku, 12-letou Danu. Máme popis Emanuela Baleje. 58 let, výška 173 cm, prošedivělý střední postava, brýle, částečně pleš. A tady máme pitevní protokol torza mužského těla, které bylo v březnu nalezeno v té schořelé hájence Lipovka. Jedná se o muže vysokého 170 až 175 cm ve věku kolem 50 až 60 let. A tady poznámka, že v krkavicích a ve stehenních tepnách byla nalezena cihlově červená mazlavá hmota, říká se tomu vařená krev. To znamená, že tělo bylo spalováno v době, když byly ještě tepny naplněny krví, tedy zaživa. Běžný požár by tělo nemohl zdevastovat tak rozsáhlým způsobem. Zůstala totiž jen ohořelá hlava, kus krku a části trupu. Podle protokolu byl sesbírán všechen popel v okolí pozůstatků těla a přesypán přes síto. Kriminalisté tak získali další stopy. 2 skla do brýlí a kovové výstuže do límce košile. Doba úmrtí tohoto muže odpovídá předpokládané době úmrtí Renaty Balejové plus minus týden. Je tedy velmi pravděpodobné, že mrtvý z hájenky Lipovka je její otec Emanuel Balej. Jenže na tu nejdůležitější otázku odpověď stále nemáme. Kde je 12-letá Dana? Ne, nechci světlo, nechci den. A zase se rozednívá. Ani nevím, jak už jsem tu dlouho zavřena. A co je s dědou? Na, vypij to. No tak, budeš potom spát. Já nechci, už nechci, prosím. Koukej to vypít a žádný řeči, nebo... Já slibuju, že už budu potichu, jen mě tam zas nedávejte, prosím. Tak lehnout a ruce a nohy do řemínku, jako vždycky. Ne, já nechci, prosím. Já už nechci, ne, prosím, ne. Já vám to teda jdu všechno říct. Už kvůli Danušce, aby se holka našla. Nespal jsem kvůli tomu celou noc.
A nesu ten lístek. Jaký lístek, paní Kilianová? No, od Danušky. Dostali jsme ho asi před 6 týdny. Už podle toho jsme si všichni mysleli, že jsou v pořádku za hranicemi. Je to stručný, ale její písmo já poznám. Milá teto, máme se dobře. Pozdrav z Bavorska posílá Dana. Grosskonreuth 29. srpna 1951. Grosskonreuth. To je obec v Německu kousek za hranicemi. Tohle vám přišlo poštou? Ne, ne. Přinesl to strýček. Strýček? Ten hodnej soused z vedlejší vsi ze Senců. Všichni mu říkají strýček. A ještě říkal, že se snad Danuška má vrátit, protože se jí stýská, chce mě vidět. Právě on mi měl pomáhat s tím přechodem hranic, tak jsem právě čekala, že se tu holka brzo objeví. Jak se jmenuje ten strýček? Počkejte, jak on se... Jo, Pilčík. Hubert Pilčík. Je to takový slušnej, že dovlasej pán pořád sbírá v okolí nějaký bylinky. Podle sousedů by to mělo být tady. Sence, číslo popisné 149. Ale zastavíme dál, na té postranní cestě. K domku půjdeme pěšky a představíme se jako elektrikáři. Jdeme vyměnit elektroměr. Vy, paní Kliánová, zůstaňte zatím tady. Brašnu s vercajkem přes rameno, monterky jako dělnická třída. Jděte napřed. Haló? Je někdo doma? Pak jsem viděla, jak ten příslušník s brašnou vešel do dveří a za ním hned vyběhl druhý s pistolí v ruce. Já nevím, co se tam pak dělo. Za pár minut vyběhl ten detektiv ven, mává na mě, abych jako šla dovnitř. Bouchalo mi srdce snad až v krku, ale šla jsem. Vedli mě do prvního patra, kde ležel Pilčík na podlaze a ruce měl spoutaný za zády. Všude bylo obrovské množství kufrů, byly pozotvírané a v jednom jsem poznala šaty, který nosila Renatka. A pak... Ježišmarja! A co pak, paní Kliánová? Tady... To... Ten svetřík na židli, ten jsem sama pletla Danušce. Kde je Danuška? Co jste s tím dítětem udělal? Nevím, o kom mluvíte. Tady nikdy žádný dítě nebylo a není. V domě bohužel opravdu není. Pojďte se podívat ven. Na zahradu. Dáme v tom chlívku. Co objevili kriminalisté v chlívku pro kozu? No, jaksi podivné zařízení. Byla to dřevěná deska s koženými pouty na ruce a nohy a s přiklápěcí bednou vycpanou hadry, která měla zakrývat hlavu, aby nebylo ven nic slyšet, kdyby oběť křičela. K přívodu vzduchu do bedny sloužila úzká trubka. Ostatně to zařízení, dokumentující jak Pilčíkův sadismus, tak ale taky jeho vynalézavost, lze vidět dnes v muzeu policie. V domě a v kůlně se našla zavazadla s věcmi minimálně 5 osob. Dále byly nalezeny 4 zbraně, včetně samopalu. Mezi velkým množstvím šperků byly i ty, které patřily zavražděné Renatě Balejové. Prohlídkou kůlny pak objevili kriminalisté maskovaný prostor, ve kterém byly uloženy kufry s oděvy, pánským dámským prádlem, značné množství obuvi s různou velikostí. V hromadě popelu na zahradě pak byl nalezen ohořelý občanský průkaz na jméno osoby, která prokazatelně chtěla opustit republiku. Bylo jasné, že Hubert Pilčík přechovává doma věci zmizelých nebo prokazatelně zavražděných osob. A zdálo se, že policisté dopadli vraha, dokonce prvního českého sériového vraha, který sliboval lidem bezpečný přechod hranic, a místo toho je vraždil s cílem ponechat si jejich majetek. Navíc si předem nechal za přislíbenou v úvozovkách službu platit. Já jsem svého času mluvil se synem pana Znamenáčka. Ten mi řekl, že asi 3. den po Pilčíkově zatčení našli policisté na půdě jeho domu k trámu přibitý pytlík se zlatými šperky a zubními korunkami, které vzal zavražděným lidem.
Já chci vědět, co je s Danuškou. Já si budu na do smrti vyčítat, že jsem tomu Pilčíkovi věřila, jestli se tý holce něco zlýho stalo. Ale všichni říkali, jak je to hodný, slušný člověk, takový tichý, nenápadný pán. Strýček. Paní Kiliánová, někoho vám vedu. Danuško, holčičko moje. Tetičko. Jak to vypadáš, hubená, samá modřina a ty ruce. Našli jsme ji v lese za vesnicí. Šrámy krvavý i na nohách. Vyděšenou, úplně zesláblou, museli jsme ji odnést. Tenko zlatá. Stihla tomu tyranovi utéct. Pod vedením komunistické strany nastupuje naše mládež do nových úkolů za socialismus a mír. Zejména naši mladí pohraničníci mají odpovědnou a náročnou službu. Právě na hranicích je nejvíce třeba našich uvědomělých soudruhů, neboť právě oni střeží naši šťastnou budoucnost. Komu patří všechny ty věci ve vašem domě? Lidem, kteří chtěli ilegálně opustit republiku. Dali mi ty věci, prý už je nebudou potřebovat. Říkáte, že chtěli. To znamená, že republiku neopustili? Některý jo. A co Balejovi a jejich neteř Dana? Nakonec neodešli. Kdy jste je viděl naposledy? V březnu. Tomu Balejovi jsem řekl, ať počká v té opuštěné hájence, a že tam na něj bude čekat agent, který ho převede přes hranice. Co se stalo pak? Když usnul, praštil jsem ho. Do hlavy, bobuškem. A dál? Polil jsem ho tam olejem a zapálil. A Balejová? To bylo podobný, jen na jiném místě, v té pískovně. Tam jsem ale oheň nedělal. Jak dlouho jste věznil jejich neteř? Asi 3-4 měsíce. Plzeňští kriminalisté měli na vyšetřování Pilčíka jenom 2 dny, což předem nevěděli. Pilčík byl tvrdý a lstivý protivník a doznával jen to, co mu už bylo prokázáno. Kromě Balejových zavraždil třeba manžele Krauzovi z Plzně a další lidi. Lidé o něm měli celkem dobré mínění, tvrdili, že je to důchodce s velmi dobrou pověstí. On sbíral léčivé rostliny, často chodil do přírody, měl rád ptáky, dokonce jednou nedovolil porazit jednu borovici nedaleko svého domu, protože prý by ptactvo nemělo kde hnízdit. Zpočátku Pilčík zřejmě několik lidí do Bavorska přes hranici dostal a na jejich doporučení se pak na něj začali obracet další zájemci. Jeho nová v úzovkách živnost tak zkvétala. Dnes už nikdo přesně nezjistí, kolik do svého domku nalákal lidí, které připravil o život, majetek nebo obojí. Velká část jeho zločinů totiž není zdokumentována, protože vyšetřování některých případů nebylo možné dovést do konce. Je předpoklad, že Pilčík zavraždil možná až 10 lidí. To uváděli konec konců sami kriminalisté. 12-letou dívenku týral skutečně asi 3-4 měsíce. On potřeboval důkazy pro příbuzné, že se jeho klienti dostali přes hranice a taky nutil psát dopisy odeslané jako z Německa. No a ty potom roznášel lidem a opět si za tuto službu nechával platit. Zjistilo se však, že tuto dívku i sexuálně zneužíval. Způsob jejího týrání asi nemá v historii české kriminalistiky obdoby. Přiznal, že měl v úmyslu se jí časem zbavit stejně jako jiných svých obětí. Jde podle mne o případ v historii kriminalistiky ojedinělý, a to brutalitou a chladnokrevností pachatele a rozsahem jeho skutků. No a co na závěr, Hubert Pilčík skončil sice ve vyšetřovací vazbě, ale soudní proces se nakonec nekonal. Pilčík, tady máte věci, prádlo, boty, kapesník, odchod na celu. Vazební věznice Plzeň, zápis událostí z 9. září 1951.
Po 6. hodině raní byla ve vězeňské cele nalezena mrtvola obviněného Huberta Pilčíka, který si ze dvou kapesníků zhotovil jednoduché škrtidlo, s jehož pomocí se zardousil. Podle sdělení bezpečnostních orgánů jde o sebevraždu. Na krku konstatována šedavá, místy červenohnědá rýha, probíhající souběžně s okrajem dolní čelisti. Mrtvola 60letého muže je kostry středně silné, svalstva dobře vyvinutého, obličej souměrný, rohovky lehce zakalené,